Ahoj, já jsem Martin, vítám vás u dnešního videa speciálního. Dneska to mám další spolupráci s Klauda Trade. Dneska jsme se rozhodli darovat dětskému domovu naše produkty a hlavně Klauda Tradeu produkty. Takže jdeme na to! Takže teďka jsme u auta a teďka se podíváme, co si pro nás Klauda Trade připravila pro tento dětský domov Unhoš. Jdeme na to! Máme tu energetický nápoj Yellow, pak tu máme vlhké ubrousky, takzvaně drogérka, osvěžovač vzduchu pro lepší vůni, jo, TGčko, nápoj, nealkoholický nápoj, jo, máme tu i bramburky, Pringles, jo, máme tady ještě takovou sladkost, jo, a máme ještě další aloe vera, paráda, jo, tady máme tyčinky, jo, a máme tady ještě navíc vůni, fresh air, paráda, a ještě tady to je Nutella, takzvaně nová Nutella od Klauda Trade. Čekáte, tady to všechno pro vás, utíkejte! Já mám hlady, pojďte! Já mám hlad, že mi dáte ještě. Finanční podporu můžete i vy zasílat z vašeho domova pomocí finanční transakce na dané číslo účtu libovolnou částkou. 123 254 985 0247 / 0100